Čau. No, Maxi, ty jsi byl tak dlouho. Jo, dnes byl tak dlouho, už je 10 hodin večer. Ne, teď máte špatně hodinky. Teď je teprve 6 hodin. No a stejně, co? Dobře, byl jsem s Mijou v parku. No a dál? Co dál? To bylo všechno. No jasně. Hlavně, že jsme tě viděli, jak jsi byl v tamtý hospodě u očíčka. Co? No a tam ta holka byla Mia. Jo, no víte, dobře, měla bych vám to už říct. My spolu chodíme. Cože? Cože? Jo, chodíme spolu. No to je úžasné, miláčku. O, mami, počkej, to je škrtpě. No, Huberte, slyšíš to? Náš synáček se bude brzy vženit. Cože, já se ženit nebudu. Teď teprve spolu jenom chodíme. To je všecko. No jasně. Ale ano, teď mám docela už to. Takže se jdu vyspat. Jeda, mami. Tak ten náš malý batulátek. Huberte, je mu 19. No, sama jsi to říkala, že to bylo malý dítě. Já vás slyším. Je to v pohodě.